byl důležitý tím, že konečně byly přerušeny ty opakované vracející se stagnace. Česká republika vykázala růst ve výši 2%, který byl podstatně menší než ty předcházejících růstových obdobích. Důležitá je rovněž problematika konvergence, tedy přibližování se úrovně nějakého průměru evropských zemí. V tomto ohledu Česká republika ztratila mnoho let, protože v těch obdobích minulých spíše divergovala, v nejlepším případě stagnovala. Vzhledem k těm současným ekonomickým číslům je tady naděje, že ta konvergence se opět obnoví. Důležitou roli v nastartování toho ekonomického růstu hrála většina komponent součástí HDP, včetně investic. Já bych speciálně zmínila nárůst mezd o 2% reálně, kterému nicméně došlo jenom díky tomu, že jsme měli velmi nízkou míru inflace, tedy hluboko pod tím inflačním cílením České národní banky. Řečeno jinak, pokud by Česká národní banka plnila svůj inflační cíl, tak bude růst reálných mezd opět velmi zanedbatelný. Za zmínku také stojí to, že docházelo v tom minulém roce k nárůstu ziskovosti firem poměrně silnou dynamikou, nicméně se to neodrazilo, respektive odrazilo jen velmi skromně na růstu mezd. To znamená, že se tady do určité míry narušila ta proporce mezi zisky a mezi mzdami. Samozřejmě ty zisky byly také ovlivněny některými specifiky, jako je velmi slabá koruna a jako byl významný pokles primárních komodit, především ropy, to samozřejmě hraje roli. Z té oblasti vnějších vztahů stojí za zmínku to, že poprvé od roku 1993 Česká republika zaznamenala plusový běžný účet. Je tedy vidět, že ta slabá koruna měla určitý dopad pozitivní na nárůst exportů, i když samozřejmě kurz ve výši okolo 27 korun za euro hrubě neodpovídá kurzu podle parity kupní síly. Je velmi významně podhodnocený, abych jenom národohospodářsky zmínila, pokud máte takhle podhodnocený kurz, tak to znamená, že velkou část své národní práce vyvážíte zdarma, že ono to má zase jiné implikace. Do popředí tématiky i na úrovni vlády se dostala oblast odlivu zisků ze země. Má to svoji logiku. Minulý rok jsme zaznamenali nejvyšší odliv dividend v historii, 219 miliard korun. A zároveň také víme, že velkou část přímých zahraničních investic tvoří reinvestovaný zisk, to znamená to, co je vytvořeno, tady se jakoby vrací, ale nejsou to ty nové investice. Jednoznačně se nám tedy ukazuje, že ten hospodářský model, který byl, řekněme, preferován od konce 90. let, tedy model založený na lákání zahraničních investic, se vyčerpává, já bych přímo řekla, že vyčerpal. Od roku 2006 vidíme, že odliv dividend je vyšší než ty reinvestované zisky. Je to velmi vážná otázka, která má samozřejmě svůj dopad také na to, jaká je zde úroveň mezd. Pokud vám tak velká část hodnoty vytvořená v České republice odchází mimo Českou republiku, tak to samozřejmě musí mít nutně dopad právě na životní úroveň, na mzdy, ale konec konců na zdroje, třeba po investice celkově. Můžeme tady konstatovat, že Česká republika se ocitla v takzvané pasti středně příjmových zemí a že jedním z hlavních úkolů, ať již této nebo budoucích vlád, bude navrhnout strategii, jak tuto past překonat. Právě tedy ten odliv dividend je jedním z dominantních znaků této pasti. Tak. A nyní k té nerovnosti. Začal bych regionálními disparitami. Můžeme nadále konstatovat, že zcela specifické postavení má Praha, která masivně nasává zdroje, teď nemyslím pouze finanční zdroje, ale samozřejmě i lidský potenciál.
Mezi nejchudší regiony patří Olomoucký, Ústecký a Karlovarský, má to samozřejmě i své vlivy strukturální, jenom bych podotkla, že právě Ústecký kraj zažil jeden z nejvyšších propadů, ještě v 90. letech patřil mezi nejbohatší, nyní se nám teda nachází úplně dole na konci toho žebříčku. K příjmové chudobě Česká republika je velmi často považována za zemi, která má jednu z nejlepších výsledků v této oblasti v rámci evropského srovnání. Zapomíná se nicméně na několik důležitých faktů. Ten první z nich je, že sice oficiálně se ta příjmová chudoba pohybuje okolo 9-10%, ovšem, pokud bychom jen maličko zvýšili tu hranici z těch 60% mediánu na 61%, tak v tu chvíli, když vám to poskočí poměrně významně vpřed, a jen bych zdůraznil, že ten rozdíl mezi 60% a 61% je 165 korun. Co to znamená? Znamená to, že velké množství lidí je těsně nad tou hranicí a že je skutečně od pádu do chudoby dělí 100 korun. Myslím, že je důležité. Další z možných pohledů je otázka rozvržení domácnosti do decilů, to znamená podle 10% domácností. Tady můžeme vidět, že v tom nejnižším decilu, to znamená 10% nejchudších domácností, se nám nalézá 1,5 milionu osob. V tom horním decilu jich máme 806 tisíc, to znamená ten dolní decil, jakoby těch nejchudších 10%, je dvakrát větší. A zároveň musíme konstatovat, že v tom dolním decilu je 1/3 domácností pod úrovní životního minima. Takže je potřeba vnímat i tyto souvislosti. No a zakončím už tradičně upozorněním na pracující chudobu. Je to fenomén, který se k nám již také rozšířil. Velký vliv na to má velmi, velmi nízká minimální mzda, i když v těch posledních obdobích došlo k jistému jejímu zvýšení, stále hluboko pod hranicí pracující chudoby. Pracující chudoba zasahuje nejvíce ženy, 25% nebo čtvrtina pracujících žen spadá do kategorie pracující chudoby. Pokud to tedy shrnu, tak ty současné makroekonomické výsledky jsou pozitivní. Zdá se, že by se Česká republika mohla vrátit na tu trajektorii konvergence, tedy přibližování se, nicméně přetrvávají některé závažné otázky. Já bych z nich právě vyhýbla to, jak se dívat na tu nerovnost, to znamená nenechat se omámit čísly, která na první pohled vypadají velmi pěkně, ale je potřeba také vnímat trošku jejich širší kontext. A potom je tu samozřejmě ta otázka národohospodářské politiky, to znamená obecně strategie České republiky, její budoucí vývoj, kdy ta dost jednostranná orientace na přímé zahraniční investice je jednoznačně vyčerpaná, to samozřejmě nabízí otázky k podpoře, dejme tomu, lokální ekonomiky, která u nás patří těm podhodnocovaným tématům. Já v tuhle chvíli děkuji a budu se těšit na vaše dotazy. Já taky děkuji, dotazy budou po skončení naší prezentace a poprosil bych Tomi Špěcovou, aby představila problematiku rovnosti práv lidí a žen naší zprávy. Děkuji. My jsme se za ten minulý rok v té zprávě přistoupili s takovým mírným optimismem, protože na začátku to vypadalo všechno velmi nadějně, byla vyjmenována nová koaliční vláda, kdo vlastně tu majoritu má ČSSD, pro kterou ta otázka rovnost žen a mužů programově je důležitá, tedy koaliční vláda společně s ANO a KDU-ČSL. Pozitivní bylo i to, že jak v koaliční smlouvě, tak v programovém prohlášení se explicitně objevuje na několika místech rovnost žen a mužů, a to včetně rovnosti žen a mužů v těch rozhodovacích pozicích. V návaznosti na to potom koncem minulého roku vláda schválila dokonce i závaznou vládní strategii rovnosti žen a mužů na léta 2014 až 2020, takže na papíře to vypadá všechno velmi optimisticky, ty indikátory, které v té strategii jsou, tak jsou velmi ambiciozní. Například do roku 2020 se vláda zavazuje dosáhnout 40% podílu žen v rozhodovacích pozicích, včetně politiky.
Když ale potom dojde k nějakým konkrétním krokům, jak tu strategii naplňovat, tak tam už jaksi vláda se úplně neschoduje a přešlapuje, takže v legislativním plánu legislativních prací na rok 2014 byla mimo jiné novela volebního zákona, která by tady zaváděla tzv. Zipové pravidlo, kterým by byl zajištěn podíl, rovnoměrný podíl žen a mužů na kandidátních listinách. Ovšem po velkých peripetích ten zákon se nakonec projednával až v letošním roce, v roce 2015 a vlastně na vládě skončil. Takže vypadá to, že vláda sice má svoji strategii, ale co se týče potom přijímání nějakých konkrétních opatření, jak tu strategii naplňovat, tak tam velmi váhá. Netýká se to jenom té politiky, ale i co se týče rozhodovacích pozic, tak určitě víte, je to mediálně velmi vděčné téma, to je ta směrnice Evropské komise a Rady o vyváženém zastoupení žen a mužů v dozorčích radách těch soukromých firem. A vlastně tam stále i tato vláda zdědila tu negativní rámcovou pozici, to znamená, že stále jsme v té blokační části těch států, které se tady k této směrnici staví negativně. Pro mě je to velká záhada, jak se to může stát, pokud vláda programově, jak se k těmto principům hlásí, dokonce se na to schválí vládní strategie, kde ty cíle jsou vlastně úplně stejné jako v té směrnici a vlastně ještě trochu ambicioznější, než byly v tom zákoně volebním, nicméně vypadá to, že zejména koaliční partneři ANO a KDU ČSL tu rovnost vidí spíše na papíře, než v té realitě. Co je samozřejmě pozitivní, tak je to, že byl znovu obnoven zhruba po 5 letech ten post ministra pro lidská práva a rovné příležitosti, kdy k tomu tedy byla předána i ta legislativa a je to Jiří Dienstbier, což je určitě pozitivní věc, protože je ta agenda přímo na vládní úrovni, což jí může pomoct, i když zatím žádné konkrétní výstupy z toho nejsou. Co je také důležité, tak že i v roce už na rok 2014 i na rok 2015 byl vládou vyhlášen, nebo respektive na rok 2014 tehdy ještě Ministerstvem práce a sociálních věcí, na rok 2015 už vládou vyhlášen dotační program přímo na rovnost žen a mužů, takže zdá se, že aspoň nějaké finance je vláda ochotná do toho tématu investovat. Takže to vypadá, že neziskové organizace nezůstávají v této oblasti úplně bez finančních zdrojů nebo bez těch tedy veřejných finančních zdrojů. A co bylo v tom roce 2014 samozřejmě z hlediska rovnosti žen a mužů také významné, tak byly troje volby. Ten rok nebyl až tak super volební, jak měl být vzhledem k těm předčasným volbám. Nicméně, když se podíváme tedy do té společnosti mimo tu vládu, tak tam to vypadá, že ten trend je přece jenom pozitivnější, protože nebylo to pouze díky té přímé podpoře voličů a voliček, ale ve všech těch volbách se vlastně podíl zvolených žen oproti tomu stavu před volbami zvýšil. Takže máme vlastně úplně historicky největší podíl poslankyň v Evropském parlamentu. Tam je to v současné době téměř 24%, takže není to až tak průlomové, není to ani čtvrtina, přesto je to historické maximum. Na úrovni města obcí, kde tradičně těch žen je nejvíce, tak je to 27%. Dokonce se poměrně dramaticky zvýšil i podíl starostek a primátorek. Celkově tady ve vedení města obcí je 23% žen, což je tady docela pozitivní číslo. A poslední, nebo ty třetí volby byly senátní, kde současné zastoupení žen v senátu činí 18,5%. Ale je tam zase takové ale, to číslo se zvýšilo jen díky tomu, že byly doplňovací volby na Praze 10, kde tedy byla zvolena paní Cabrnochová, to znamená, že máme jakoby jednu senátorku navíc. Pokud by ty doplňovací volby nebyly, tak by to zastoupení žen mezi senátory a senátorkami zůstalo pouze 17,3%. To, co jsem říkala ohledně té politiky nebo ohledně toho tématu zastoupení žen v rozhodovacích pozicích, tak vlastně platí obecně pro jakékoliv opatření v oblasti rovnosti žen a mužů. Na papíře je si toho vláda velmi dobře vědomá, že tady ten problém je a deklaruje, že ho bude řešit, nicméně zatím žádné konkrétní opatření nebylo přijato nebo nějak seriózně projednáváno. Vlastně stále visí přijetí té Istanbulské úmluvy, která se týká genderově podmíněného násilí a násilí na ženách, nebo třeba to zálohované výživné, které už visí velmi dlouhou dobu, vždycky se tak jako objeví to téma, ale vlastně žádné seriózní projednávání na vládní úrovni zatím nebylo.
Takže, jak jsem říkala na začátku, my jsme tomu hodnocení přistoupili s takovým mírným optimismem. Doufáme, že možná v tom druhém poločase toho vládnutí, té koaliční vlády, se něco konkrétního podaří prosadit, ale zatím tady veškerá ta opatření jsou pouze na papíře. Já vám zatím děkuju a pokud vás bude zajímat ještě něco dalšího, tak se určitě ptejte. Díky. Já taky děkuju a já se teď pokusím shrnout ty vstupy dalších spoluautorek a spoluautorů naší zprávy. Já myslím, že takovým spojujícím tématem je takový rozpor v reflexi lidských práv, který je na jedné straně reflektován pozitivní, celkem pozitivní rétorikou a na druhé straně vlastně pasivitou nebo až kroky, které vedou proti té lidskoprávní agendě. Jako takovým velmi signifikantním bodem, jako takový velmi signifikantní bod vidíme třeba český vývoz zbraní. V roce 2014 vzrostla hodnota vyvezených zbraní z České republiky o více než 60%. Vyvezlo se za 7 proti tomu roku 2013, kdy se vyvezlo za 7 miliard korun, se v roce 2014 vyvezlo už za 11,5 miliardy korun zbraní a zbraňových systémů a munice. Bohužel, co na tom nejtragičtější je, že velká část těchto zbraní míří do oblastí, které jsou buď to konfliktní, anebo se vyznačují frapantním porušováním lidských práv. Zatímco v tom předminulém roce to byl Vietnam, který byl tím největším příjemcem našeho vývozu, tak v minulém roce to byla Saúdská Arábie, která patří vlastně mezi země, které se vyznačují jedním z největších porušování lidských práv. A další velké vývozy pak směřovaly do chuntou ovládaného Egypta, Alžíru či Pakistánu, menší dodávky pak do Turkmenistánu, Bahrajnu, Azerbajdžánu či Spojených arabských emirátů. Jestliže, já se k tomu budu několikrát vracet, jestliže tedy mluvíme o tom, jak zabránit konfliktům v zemích, ze kterých potom prchají lidé před válkou, hladem a dalšími problémy, tak tady je jeden z bodů, na který bychom se měli zaměřit. Velká odpovědnost spočívá na Ministerstvu zahraničních věcí, které by mělo posuzovat vhodnost těch vývozů a samozřejmě na Ministerstvu průmyslu a obchodu, které poskytuje licence těm vývozním společnostem. Dále se tady věnujeme problematice migrace a problematice islamofobie, která proti tomu roku 2013 vlastně vytlačila z toho mediálního, ale i aktivistického prostředí tu problematiku romskou, což neznamená, že by snad se Romové stali populárnější menšinou, než byli v roce 2013, což můžeme vidět na některých hoaxech a dalších podivných zprávách, které kolují nejenom na internetu, ale v některých mainstreamových médiích. Nicméně ten hlavní záběr, řekněme, nenávisti se zaměřil na islám a na problematiku migrantů. Tady opět se dostáváme do toho rozporu mezi slovy a mezi reálními činy, protože jsme slyšeli od mnoha politiků, že budeme se snažit pomáhat těm lidem, především v těch zemích, ve kterých se ty hrozné věci dějí a budeme se snažit zajistit, aby ta migrace vlastně nemířila ven z těch zemí a aby ti lidé mohli důstojně žít v zemích, odkud pochází. Bohužel ani v té rozvojové spolupráci
tahle situace nefunguje. Takže na jedné straně máme retoriku, která běží i v parlamentu, na druhé straně rozvojová spolupráce rozhodně neroste a je stále ještě pod vlastně na jedné třetině toho, co jsme při vstupu do Evropské unie slíbili, že naplníme. Tedy v současné době jsme na 0,11% hrubého národního důchodu a měli bychom být na 0,33% hrubého národního důchodu. Přičemž ten mezinárodní závazek, který by vlastně měli splnit všechny státy na základě předminulé konference o financování pro rozvoj a dalších závazků OSN je 0,7 a k tomu se tedy neblížíme ani vzdáleně. Nicméně je nutno říci, že na této planetě jenom 5 zemí, které ten závazek naplňují, i když jako mnoho zemí Evropské unie se snaží i v době krize nebo v době končící krize ty závazky nějakým způsobem naplňovat. Dalším problémem, který se vlastně řešil v oblasti rozvojové spolupráce a v oblasti toho, čemu se říká transformační spolupráce, byla otázka vlastně vývozu demokracie, podpory demokratických režimů a na tom se rozvinula v minulém roce velká diskuze právě věnovaná lidským právům. Což bylo hezké, že jako spousta českých intelektuálů a aktivistů se začala věnovat problematice toho, jestli ministerstvo zahraničních věcí vlastně udržuje nějakou linii, jak se říkalo, tradiční linii o podpory lidských práv na mezinárodní úrovni. Ovšem, jen málo se vlastně v té diskuzi reflektovala ta historická realita, že vlastně právě od začátku 90. let ta rozvojová nebo lidskoprávní aktivita se odehrávala mnohem víc na té retorické úrovni a už právě třeba za prezidentství Václava Havla můžeme vidět návštěvy Saúdské Arábie, podporu spolupráce i ty zbraňové vývozy do Saúdské Arábie, což samozřejmě za dalších prezidentů Václava Klause nebo za současného prezidenta nabírá ještě mnohem větší obrátky. Takže tam vlastně třeba reflektovat tu situaci v její celistvosti a tlačit na to, aby Česká republika skutečně dodržovala ty závazky, ke kterým se sama zavázala, které má sama ve svém vládním programu. Pro nás takovými dvěma body, které jsme vypíchli na té mezinárodní úrovni a vzhledem k dodržování lidských práv, bylo například hlasování v Radě pro lidská práva OSN z 26.6.2014, kdy se tam hlasoval o zřízení otevřené pracovní skupiny, jejímž úkolem bude vytvořit návrh závazné smlouvy, která má zajistit dodržování lidských práv v nadnárodních firmách a v dalších obchodních subjektech. Česká republika, podobně jako státy Evropské unie a Spojené státy, hlasovaly proti zřízení této pracovní skupiny. Ta pracovní skupina tedy většinou hlasů nakonec vznikla. Státy Evropské unie se nejprve vyjádřily, že budou činnost této skupiny bojkotovat. Zatím teda ta situace je taková, že například Francie od tohoto bojkotu ustoupila zatím jako první a začíná na tom spolupracovat, přičemž tedy malý exkurs. Francie sama zavádí zákon, který by v nadnárodních společnostech měl zajistit dodržování lidských práv, a to nejenom ve Francii, ale i tam v těch místech, kde působí. Takže zase Česká republika tedy sice po té velké diskuzi o lidských právech a transformační spolupráci jako rozšířila svou strategii, nicméně ta hlasování vypadají tak, jak vypadají na té mezinárodní úrovni. A bohužel i ti lidé, kteří diskutovali o lidských právech, a ta média, která se do té debaty velmi široce zapojila, tyto
aktivity České republiky na mezinárodní úrovni vlastně vůbec nereflektují. Dalším takovým problematickým hlasováním bylo hlasování z 9. září 2014, kdy Valné shromáždění OSN v New Yorku přijalo rezoluci o vytvoření vícestranného právního rámce pro řešení suverénních dluhů, suverénních znamená tedy státních dluhů, protože jak tedy Social Watch a vlastně další organizace, které se tomu věnují, požadují dlouhá léta, aby vznikl nějaký, řekněme, právní mezinárodní mechanismus, který bude řešit zadluženost suverénních, tedy státních dlužníků. Bohužel Evropská unie, Spojené státy opět hlasovali proti této rezoluci a opět řekli, že poté, co byla ta rezoluce přijata, že se nebudou těch jednání účastnit. Samozřejmě tyto země patří mezi největší věřitele a bylo by záhodno, aby přijali i odpovědnost za to, jaké půjčky poskytují a na jakých projektech se v zemích mnohdy velmi podivně řízení podílí. Takže, jak jsem říkal, a jak říkala i tady kolegyně Šprincová, ta situace vypadala na začátku roku 2014 pozitivně, protože ty prohlášení směřující k podpoře lidských práv, k podpoře sociální, nějaké koherence uvnitř České republiky i navenek byly nějakým příslibem, bohužel ve velké části zůstaly jenom v retorické rovině a je tedy třeba, aby se staly i součástí reálné politiky. A to nejenom tedy na té vládní úrovni, ale i součástí například mediální diskuze nebo součástí aktivit dalších aktérů, jako jsou nevládní organizace nebo privátní sféra. Nakonec bych tedy ještě zmínil všechny autory a autorky, kteří se na té zprávě podíleli, takže kromě tady přítomných Ilony Švihlíkové a Veroniky Šprincové, to byla ještě Saša Úlová, která řešila problematiku romskou a problematiku nerovnosti a xenofobních nálad v České republice, Petr Tkáč, který připravil tu zprávu o problému vývozu zbraní a Daniel Hondrouš, který reflektoval situaci v životním prostředí. Ale samozřejmě na té zprávě, a já jsem teda editor té zprávy, psal jsem ty věci kolem rozvojové problematiky, ale samozřejmě tu zprávu potom připomínkovali další experti, jejich připomínky jsou ve zprávě zahrnuty. Členy České koalice Social Watch jsou Ekumenická akademie, Gender Studies Forum 50%, Trust pro ekonomiku a společnost, Nesehnutí, Masarykova demokratická akademie, Eurosolar, Alternativa 50+, a Educom. Další informace tedy naleznete na stránkách socialwatch.cz, ale ty mezinárodní zprávy potom jsou na stránkách socialwatch.org. A můžete sledovat naše aktivity i na Facebooku. Děkuji a pokud máte nějaké dotazy, tak teď je na ně ta prvá chvíle. Tomáš Fiala pro katedru demografie VŠ. Chtěl jsem se zeptat, existují nějaké projekty rozvojové spolupráce, které by znamenaly skutečně podporu ekonomiky v těch zemích, protože slyšíme řadu informací o tom, jak například Mezinárodní měnový fond spíš zvyšuje zadluženost, potom je tlak na ty země, aby privatizovali, aby otvírali prostor nadnárodním firmám, čili to nepovažují pro tyto země tuto formu pomoci za příliš dobrou. Jak je to dneska? Existuje také něco, co by člověk mohl s klidným svědomím podpořit a věřit, že to těm zemím pomůže? Tak já děkuji za tuto otázku. My se v současném roce nacházíme vlastně v takovém super konferenčním roce, protože vlastně se odehrávají tři velmi důležité konference na mezinárodní úrovni. Byla to
Byla to konference financování pro rozvoj, kde se řešila právě problematika toho, jak bude rozvoj financován a z jakých prostředků. Kromě jiného se tam řešila také ta problematika daňových úniků, finančních toků, úniku dividenda, tak co tady zmínila trochu Ilona Švihlíková a co je také tedy v té naší zprávě. A právě další konference, která se bude dohrávat v září, je konference k udržitelným rozvojovým cílům v New Yorku v rámci Valného shromáždění, která má za úkol vytvořit nový programový rámec. A bohužel to, co vidíme v tomto rámci, je právě přesun té odpovědnosti ze státní sféry a řekněme z té nevládní sféry na privát a především tedy na nadnárodní společnosti, které jsou tam viděny jako vlastně takový základní hybatel toho rozvoje. Bohužel ty studie, které máme k dispozici, nedokazují to, že by nadnárodní společnosti byly schopny realizovat nějaké zásadní rozvojové projekty. Samozřejmě pokud plní nějaké zakázky v rámci nějakých strukturálních projektů a jsou pod kontrolou veřejnosti, tak je to něco jiného. Tam ten biznis má samozřejmě své jasné místo, ale představa, že převedeme rozvojovou problematiku na soukromé nadace a podobné financování je podle nás velmi mylná, takže uvidíme, co se bude odehrávat na té konferenci, když vlastně ty závěry jsou víceméně jasné. No a pak třetí konference je tedy ta 21. klimatická konference, která se bude odehrávat na konci roku v Paříži, kdy by se mělo řešit, jak zabráníme dalším postupu klimatické změny na naší planetu. Smutným faktem je, že Česká republika, která zase jako na té retorické úrovni mluví o tom, jak je potřeba bojovat třeba s daňovými ráji a zajistit tedy zastavení toho odtoku financí z České republiky, které jsou tedy enormní a Česká republika patří mezi, jak jsem psal už v té minulé zprávě, Social Watch patří mezi ty země, které z těch středně příjmových ekonomik vlastně mají jeden z největších odlivů financí do daňových rájů. Tak vlastně ta reakce na té nejvyšší úrovni není dostatečně adekvátní, protože například na té konferenci financování pro rozvoj, kde se tyhle věci měly dohodnout, a tam to se nedá řešit jinak než na mezinárodní úrovni, tak jsme byli zastoupeni na úrovni pouze náměstka ministra zahraničních věcí. A bohužel ani na tu konferenci na nejvyšší úrovni do New Yorku nepojede premiér, ale bude zastoupena vicepremiérem Bělobrátkem, což je sice, jako řekněme, druhá funkce, nicméně proti tomu, že na té konferenci v roce 2000 byl prezident Václav Havel, je to jasný sestup z těch priorit. Takže prosím další otázky. Já mám otázku pravděpodobně na paní Ilonu Švihlíkovou. Chtěla bych se zeptat takto. Teď tady hovoříme o vyrovnání lidských práv, o vývozí zbraní a tak dále. Mě zajímají otázky války a míru, věnují se tomu. A vím, že paní Švihlíková je signatářkou jedné významné výzvy, jmenuje se Sjednocení za mír. Jak paní Švihlíková si vysvětlujete, že jakmile se objevila výzva vědců proti xenofobii, která sama o sobě je samozřejmě pozitivní, tak se tím všechna média zabývají intenzivně každý den v několika pořadech nebo v několika materiálech. A touto závažnou výzvou, která je na světě už možná měsíc a půl a podepsaný desítky významných signatářů typu bývalých slovenských prezidentů například nebo významných umělců, slovenských i českých a publicistů a novinářů, té se prakticky nikdo nevěnuje a podpisů dalších signatářů jsou tam tisíce. Já jsem se včera na to dívala, takže jak si vysvětlujete této disbalanci ve dvou takto zajímavých významných osobností do české společnosti? No, asi nejsem úplně ta pravá, která na to má odpovědět. Je tam bezesporu značný rozdíl v tom, jakou pozornost to upoutalo. Možná to souvisí s tím, že to nebezpečí války je stále vnímáno jako relativně nízké, což si myslím, že není úplně
vhodný přístup, nebo že je podceňováno, což ale dost kontrastuje s tím, že přece jenom se často setkáváme s dosti řekněme militarizovanou rétorikou na různých úrovních a samozřejmě i vidíme to, že globálně, myslím, že to proto, globálně roste vliv vojensko-průmyslových komplexů v řadě zemí. Nevím, jestli to byla otázka na časování nebo propagace, ale myslím si, že každopádně ta výzva za mě vyvolala větší pozornost na Slovensku, kde také vznikla, takže možná je teď na České republice, aby ji trošku více, nebo na představitelích České republiky, kteří podepsali, aby ji možná trošku více zpropagovali, více o ní hovořili, jako jste právě třeba udělali. Tak je poprosím o další dotaz. Ještě dotaz na Ilonu Švihlíkovou, tam jsem nerozuměl tomu té informaci o těch chudých domácnostech. Přece není možná, aby dolní decil tvořila třetina domácností, to jsem si asi nějak špatně napsal. Jak to tam přesně bylo? Ne domácností, 1,5 milionu osob. 1,5 milionu osob, s tím, že ten horní decil, ten nejvyšší, má 806 tisíc osob, to znamená ten dolní decil je z hlediska osob dvakrát větší. A ten decil se počítá z domácností, čili vidět, že ty početné domácnosti patří mezi ty nejchudší. Obecně ty nejchudší domácnosti jsou tvořeny rodinami s více dětmi, samozřejmě nezaměstnanými, a naopak ten horní decil, tam jsou často domácnosti bezdětné. Čili pak ty počty samozřejmě nemusí zvolat. Děkuji. Říkala 1,5 milionu lidí, teda jednou lidice, ale že třetina z nich je teda pod hranicí životního minima. 1,5 milionu lidí je pod hranicí životního minima. Třetina z nich, z toho 1,5 milionu je pod hranicí. Tyhle údaje najdete v té aktuální zprávě Českého statistického úřadu, který se zabývá nerovnostmi a nerovnováhami a právě tedy věnuje v té závěrečné, ta zpráva je velmi obsáhlá, má 70 stran, a právě v té závěrečné části se věnuje nerovnostem v mnoha podobách, včetně regionálních a právě včetně těch rodinných účtů. Takže ještě poslední dotaz, pokud by byl. Ano, prosím. Sice to o roku 2014, ale už máme za sebou jako roku 2015 registrujete trendy v tomto roce jaké? Pozitivnější oproti loňskému, negativnější? Tak já bych řekl, my jsme vlastně v tomto roce přistoupili poprvé na ten standard, který zavádí i jako ta mezinárodní zpráva Social Watch, kdy vlastně se snažíme být co nejaktuálnější. Takže pokud se podíváte na ta data v té zprávě, tak to není jenom za rok 2014, proto tam je taky uvedeno to léto 2015, snažili jsme se jako před tu editací být co nejaktuálnější. A já poprosím, aby kolegyně, jestli by se k tomu mohli vyjádřit. Tak já bych doplnila, že v současné době ten obecný trend v české ekonomice je velmi pozitivní, to znamená ten růst druhý kvartál meziroční 4,4%, což je samozřejmě velmi pěkné. Vnímáme, že nám rostou vlastně všechny ty komponenty HDP poměrně dynamicky, včetně spotřeby. Tady pravděpodobně dochází k tomu jevu, že ty domácnosti si jaksi vynahrazují tu odloženou spotřebu za těch mnoho minulých let, kdy zaznamenávali pokles disponibilního důchodu a samozřejmě to se nutně muselo odrazit i na nejistotě a tedy odkládání nákupů. Vidíme tu i poměrně zajímavou investiční aktivitu. Nicméně, jak už jsem o tom hovořila, jsou tu jisté specifické faktory, jako je poměrně intenzivně podhodnocená koruna a dosti silný propad těch cen primárních komodit, dominantně ropy, což se samozřejmě také podepisuje. Jinak to vnější prostředí je poměrně hodně riskantní, to znamená, ta rizika jsou jak teda v tom vnitřním, to už jsem o tom hovořila, obecně model fungování české ekonomiky, tak samozřejmě v tom
vnějším prostředí, kde vlastně stále více zemí se nám propadá do té stagnační, deflační pasti. Vidíme to v eurozóně samozřejmě, ale vidíme to i v řadě jiných zemí. Japonsko navzdory tomu tedy, že prováděli velmi netradiční hospodářskou politiku. A nově se nám objevují i rizika v zemích, řekněme, BRICS. Hovoří se hodně o Číně, ale podívejme se třeba na Brazílii. Takže celkově ten stav té globální ekonomiky má k nějakému ideálu velmi daleko a my jsme samozřejmě do toho také včleněni, byť ne na úplně ideální pozici, ale tyhle ty impulzy k nám nutně také musí dorazit. O to si myslím, že je důležitější věnovat se právě té domácí poptávce a hlavně té lokální sféře, která přece jenom má poměrně slušnou odolnost před těmito globálními tlaky. Děkuju. Já si jenom zopakuju, co jsem říkala, že ten optimismus tak jako slábne časem a vlastně až v roce 2015 se dostal na stůl ten konkrétní návrh, který to zipové pravidlo pro sestavování kandidátních listin a vlastně hned na té vládní úrovni po poměrně dlouhých peripetiích, kdy ho dvakrát projednávala koaliční rada, mezi tím se změnila ta jeho podoba, vlastně výrazně změkčila, tak ani tak vlastně nebyl vládou schválen a poslán v tom legislativním procesu dál. Takže bych řekla, že jako ten rok 2015 ukazuje, že žádné konkrétní kroky zatím vláda nechystá, nebo pokud už je tady nachystá, tak se je neschválí. A je otázka, jestli v tom zbývajícím opravdu zhruba polovině toho volebního období se to nějakým způsobem zlepší. Myslím si, že ta skepse začíná narůstat spíš. A já na závěr jako z těch mých zkušeností, co já hodnotím pozitivně, aby zaznělo něco pozitivního nakonec, je, že přeci jenom po mnoha letech nebo po několika letech je minimálně snaha o diskuzi na té vládní úrovni, ať už tedy z těch politických vrstev nebo úředníků a expertů. To, jaký to má potom dopad, to jsme tady slyšeli, nicméně to, že ta diskuze začala, že se vede, že je možno se s těmi lidmi o tom bavit, a to i kriticky, a že i přes ty kritické hlasy jsou ti lidé třeba i dále zváni k těm dalším debatám, je přece jenom nějaký pozitivní trend, který by snad mohl i dovést tu situaci do toho, že od těch řečí, jak říkal Karel Havlíček Borovský, by to přešlo i do těch rukou. Takže to doufejme, že bude výsledkem tohoto, nebo aspoň z některého z dalších let. Já doufám, že se sejdeme při další zprávě Social Watch, možná i při zveřejnění té mezinárodní zprávy a výsledcích vlastně toho superkonferenčního roku. A popřeji vám pěkný den a děkuji za vaši účast. Já s dovolením ještě, pardon, než se rozprchnete na individuální rozhovory, jedna organizační věc. Do 11.30 vám pošlu samozřejmě elektronickou verzi tiskové zprávy, kterou máte k dispozici v tištěné verzi, a samozřejmě vám pošlu i odkaz na elektronickou verzi té zprávy. Děkuji.